ale to máš přece volný kvartír, ne? No, ty vole, to mám. No tak jdem, ty vole, co tady? Hele. To jedem teda. Ježíš Maria. Já už se snad z toho zblázním. Hele, aspoň chlap. Aspoň chlap. Hele! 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 Ale vy jste nějaký přepracovaný, ne? Tak jste mě nepoznal, nebo? Ježíš, no jo, baloňáka Vietnam typu. No jasně, no jasně. Ježíš, já už jsem úplně... Promiňte, já už jsem úplně... Ne, no tak parková uniforma, že jo, to je. Já už jsem úplně mimo dneska. No. Od rána jedu naplno a nic. Naplnej knédl. Jenom dva ptáky jsem vyplašil. Tak, tak. Když nebo, jestli to byl velký pták, tak to není špatný. No ne, ty lítací, ne? No tak, tak to je, tak to je slabý, no. Ty už to vůbec není, co to býval, vůbec to nejde. No a terek, no. Mám ústřel, mě bolí hrb, už jak tady skáču z toho křoví, jo. No jo, no tak to je poměrně nepohodlný, no. To tady samý pejskas, takže naděláno, každou chvilku vám ujedou cvičky. No, to je jasný. Ono to, navíc to leze do nechtu. Přesně tak. No. Taky jsem dneska rozdělil jedno na pět dílů. Opravdu. Šláp jsem do toho bosou nohou rovnou tamhle. Ano, tak ono. Já nevím, na všem člověk musí vidět, co pozitivního ne. Ono. Já vím, ale tohle, ta profese naše už to upadá. No tak to jo, no, to trošičku šlo dolů, no. Není to, co to bývalo úplně, no. To bývaly čas, já vám řeknu teda. Víte, jak mě říkali? Ne. Mě říkali, Tarzan, pán opic. Já jsem fungoval na Petříně. No jasně, to já si pamatuju, to byla slavná kauza. Za bolševíka, no, mě psali i v Lidové demokracii. Jo. No jo, to bylo pěkný. Jsem skákal ze stromu rovnou před ty báby, jo. To byly infarktový stavy, ta zdrhala až k tanku vždycky. Jo. Dokonce, to já si pamatuju. No, dokonce zvažovali, že vykácejí celý Petřín, abych neměl odkud skákat. Jo. Opravdu. Vy jste byl dokonce jednou v FKU Pátrá, ne? No jednou, takový chlupatej jste byl celý. No jo, teď už koukám, včelí vosk používáte nebo co na ty nohy, nebo? Ale ne, jak to dáváte dolů? To je nervovýho původu. Jo, takhle. Tím, jak se nikdo nebojí. Jak jste vystresovaný. Víte, se mě už se nebojí ani haranti. Ne, ani haranti? Vůbec. A dneska haranti, to je docela populární zboží, ne? No ale víte, co oni vejrají na ty kraviny v televizi? No jo, do sboru tak... chodí zpívat, že jo, tohle toto je. Jsou tak otrlí, že minule jsem tady na ně vyskočil, šli nějaký tadyhle bez učitelky, tak ha, hele! A co? Co? No dávali mi bombony, abych šel s nima, že prej mě ukážou družinářce. To je teda hrozný. A co družinářka? No nic, taky nic. A ty děti jako, tak oni sem chodí častěji, ne? To oni už vás znají? No víte, jak mi říkají haranti? Ne. Datel vůdy. Datel je takový ten malý pták, ne? No malinkatý ptáček, no sice rychle běhá, ale je malinkatý, rozumím. No jo, no to mě zase, teda takhle, dřív jak vám říkali Tarzan. No. Tak možná si budete pamatovat, mě přezdívali zase Karlínská hadice. Karlínská hadice osobně. No to jsem já. Ježíš, těší mě, no tak to je legenda taky. No jo, no tak byly nějaký pěkný šoky, jednou mi bába klekla přímo na místě, mrtvá zůstala ležet. Ale to byly články i v Drbně, že jo? No jo, i ve Svobodném slově kolikrát. Vyděsil spartakiádní cvičenku, že zapomněla sestavu. No to je pravda. To byly takový ty dorostenky s těma bambulema, jo, no já na ní taky vylít z bambulí a to byly hopli, a omdlela to. Jo, jo, já zkoušel všechno možný, nějakou rekvalifikaci, jakože bych, tak jsem zkoušel takhle fungovat v posilovně, ale tam to je větší exibouš jeden než druhé, jo, tam všichni před těma zrcadlama. A opálený. No vůbec je to nezajímá. Bicák, tricák, to... pekáč, buchet, jo. Jistě, no, zkoušel jsem strip show, jakože to je kousek vedle, jo. Jo. Ženský řvou, to jo, ale ne strachy, žmíchy, jo. No tak ta strip show zase, tak tam je dobrý to oblíkání, ne? Tam jsou ty tangáče s tou strunou vzadu, ne? No, no. Není to špatný kolikrát, že to dáte kousek stranu a nemusíte to sundávat týden. No, ale... to je jasný. Ale jinak ta profese upadá teda. Jo, no tak ono to nechce moc inovace žádný. Jo? No ono to chce být trošku konzervativní. Jako po staru to dá. Po staru, no hele, předvedu jo. Jo, schválně. Jivej. Teda, ta vzala dráhu teda, to vám povím. No jo. Helejte, já teda nejsem žádný ornitolog, ale no. Teda tam musíte mít hovado v tom kabátě. No ale, takhle upřímně, hovado par excellence. Ukažte. To se jen tak nevidí, hele. Ježišmarja! Je, je!
Určitě jste poznali Aleš Hába, ahoj. Ahoj, dobrý den, dobrý večer. Posaď se u nás. Děkuju. Tak.